Nazdar lidi, jsou tady další komiksové bubliny a dneska se po delší době podíváme zase na jednu deskovku. Pozor, nebude to teďka žádná kooperačka, žádná hra pro Forever Alone, ale takovým klasičtější deskovka pro 2 až 5 hráčů, kde je vaším cílem získat jako co nejvíc bodů a vyhrát. A jak asi víte, já jsem byl loni na podzim na dovolený v Japonsku, a když jsem se vrátil, měl jsem jako plnou hlavu zážitků a sáhl jsem proto po hře, která je zasazená do země vycházejícího slunce, to je Tokaido. Jo, odhrává se to ve starém Japonsku v takové té době, během které je třeba Usagi Yojimbo a sleduje to cestu poutníků z Eda, což je dnešní Tokio, do Kyoto. A co je na téhle hře krásného, tak sice jako se snažíte nazbírat co nejvíc bodů, ale nezabíráte žádný území, nemasakrujete protivníky, ale naopak je to taková jako klidná zenová hra, kde vaším cílem je co nejvíc si užít tu cestu. Jo, vy si vyberete nějakou, jako, nebo vylosujete nějakou figurku, což může být poutník, malíř, tanečnice. A během té cesty se tak jako zastavujete na stanovištích a koukáte do přírody, někoho potkáte, pomodlíte se v chrámu a za to sbíráte body a snažíte se jich mít co nejvíc. Ale je to fakt jako taková hrozně klidná hra, když nepotřebujete zrovna nikoho jako masakrovat a nechcete se u toho pohádat, já nevím, s kamarády, tak vytáhnete Tokaido a tak jako si to příjemně užijete. Abyste aspoň trošku viděli gameplay, tak budu hrát za všechny tři figurky a ukážu vám tady krátkou první etapu té hry, kdy se vždycky figurky na své cestě musí zastavit v hostinci, setkat se tam nad společným jídlem a potom vyrazit dál. Pravidla jsou vlastně hrozně jednoduchý, vždycky začíná ta figurka, která je úplně poslední a než se vyrazí na cestu, tak vám krátce představím schopnosti, jaký ty postavy mají. Na naše ukázkovou cestu vyráží zelený sirotek Satsuki, jak vidíte má nejmín peněz a tomu odpovídá i ta jeho schopnost, že když přijde do hostince, tak si nemusí kupovat jídlo, smilují se tam nad ním a dostane náhodně jednu kartičku. Vedle něho je naopak velmi zámožný kupec Zenemon a ten, když jde nakupovat, tak má možnost si první suvenýr koupit jenom za jednu minci. Může tím pádem dost ušetřit. A úplně napravo máme malíře Hiroshigeho, který, když dorazí do hostince, tak ještě před jídlem si nakreslí kousek krajiny a dostane nějakou kartičku z body. Jak vidíte, ty schopnosti jsou fakt jednoduchý. Dvě se aktivují pouze, když dojdete do hostince. Jedna, když stoupnete na políčko ze suvenýry. Nemusíte tím pádem nějak jako extrémně taktizovat. Ty schopnosti se prostě stanou. Začíná nám sirotek Satsuki, zelený, protože je poslední. Do obchodu nepůjde, protože nemá peníze. Takže si skočí tady na růžový políčko někoho potkat. Vytáhnu první kartičku, vidím, že potkává Kugeho a dostane od něj 3 peníze, což se mu velmi hodí. Takže už je jeho mění na 5. Tak, jde kupec Zenemon, který, protože je prachatej, tak si hnedka skočí do obchodu, aby si nakoupil nějaký suvenýry. To znamená, že takhle odkryju první 3 kartičky, a on si jich může koupit, kolik chce. Jo, jeho schopnost je ta, že jednu může koupit za jeden peníz, takže si vezme tu dvojkovou, za to zaplatí jedna, a protože to jsou vlastně jako levný předměty, tak si klidně koupí i další. Protože to je starý šmelinář. Takže bude mít tady ty tři kartičky a vždycky se z nich snaží složit jako kompletní set 4 karet. Takže tady mám setu 2, tímhletím začíná set novej. No a potom skočí náš fialový malíř, ten taky nemá moc peněz, takže se půjde koukat jako správný malíř na krajinu, na zelený políčko a vytáhne si tady jedničku a skládá si tady vlastně takový panoráma. Jakmile ho bude mít kompletní, tak dostane body. Nebo už teďka dostává jeden bod, za druhou kartičku má druhý bod, za třetí kartičku má třetí bod a když jako první složí nějaký barevný panoráma, tak dostane ještě bonus. No a teďka je poslední žlutá. Takže on se posune semka, protože má pořád dost peněz, tak si jednu minci dá do chrámu. Dostane za to bodíka. A protože je pořád poslední, tak hraje znovu. A rozhodne se, že půjde na bílý políčko a koukat se taky do krajiny. Takže si tady vytáhne bílou kartičku. Ta je delší, ta už má jakoby 4. Jo, zelená má jenom 3 kousky, bílá má 4, modrá má 5. No a teďka jde zelenej, který se půjde vykoupat do pramenů, což se vytáhne kartička, tam jsou náhodně jenom bodíky, že schytal 3, což je to nejlepší, co mohl dostat. A teďka jde fialovej, který se skočí semka
a dostane 3 peníze. Jo, to je jediný způsob, jak si můžete vydělat ve hře peníze, že budete stoupat tady na ty žlutý políčka, takže je hodně docela mela. No, zelenej, protože už má docela dost peněz a protože dostane jídlo zadarmo, tak si skočí semka, zkusí si koupit nějaký suvenýr, ale ouha, ouha, tady už jsou všechny drahý. Takže si koupí třeba za 2 peníze jenom Daifuku, tady tenhle ten panosek, na zbytek moc zatím nemá. Takže to asi bych měl dát dolů. No a jede žlutej, který už má teda jenom 2 peníze, takže se mu moc nechce rozhazovat. Půjde někoho potkat. Potkává Šokunina, který mu dá zadarmo jednu věc. Takže už má 3 kartičky v setu a toho si tady nechá, že někoho potkal, protože s tím se pak pracuje na konci hry. Malíř, protože má dost peněz, tak si zajde do chrámu, dá tam 2 penízky, posune se na 2. A kdo má potom na konci hry nejvíc jako mincí v tom chrámu, tak dostane nejvíc bodů. No a už se pomalu blížíme do hospody, takže se všichni budou snažit využít políčka na maximum. Zelený se skočí zase vykoupat. Dostane další body. Malíř si skočí pro taky vykoupat, aby měl nějaký body. Dostane 3. Žlutej si skočí zase dívat do bílé krajiny. Takže si tady najdeme kartičku 2 a vidíte, že se mu to hezky skládá a stavíme výhled nahoru Fuji. A už tady nemáme žádný volný políčka, takže zelený musí zamířit do hospody. Jde tam jako první, to znamená, že si může jako první vybrat jídlo, což je v jeho případě relativně jedno, protože on ho dostane zadarmo. Naskočí tam žlutej, naskočí tam fialovej. Vytáhnou se tolik jídel, kolik je hráčů plus jedna kartička, v našem případě 4. Každý stojí jinak peněz a oni se je můžou kupovat. Jako první tam máme toho sirotka Satsukiho, který... No prvně by se měl udělat schopnost malíře, který si vezme nějakou kartičku panoramatu, tak on začne třeba modrou, protože za ní je nejvíc bodů a myslí si, že ty zelený nazbírá, protože těch tam je ještě dost. Teďka Satsuki mu se vylosuje náhodně jídlo, dostal yakitori, vždycky ty jídla jsou za 6 bodů, jenom se liší cenou. Žlutej, ten už si musí kupovat, a protože to je chamtivec, tak si koupí jenom nigirimeshi, který stojí 1 penízek. Šup, a už je skoro na mizině. No a na milýho malíře zbývá buď tempura za 2, nebo donburi za 3, takže si koupí to levnější. Ono, tady je to v celku jedno, v pozdějších fázních hry už se dá trošku taktizovat, protože nesmíte jíst ty stejná jídla stále dokola. No a teďka nám začíná druhá etapa do další hospody. Začíná ten, kdo dorazil do hospody jako poslední, to znamená náš malíř. Ten vyrazí na modrý panoráma a tak to jede až do konce. Já jsem to hrál vlastně ve 2 a ve 4 lidech. Ve 2 lidech to podle mě moc nefunguje. Tam se přidá taková jakoby třetí neutrální figurka. Ta hra hrozně sklouzává do toho, že propočítáváte, kam teďka stoupnete a jestli bude lepší sebrat tohle nebo zablokovat soupeři políčku a ztrácí toto svoje kouzlo. Ale v těch, já nevím, 3-4 lidech už tu má tu klidnější rovinu. Jo? Že máte prostě několik možností, co udělat. Vy se musíte rozhodnout, jestli bude teďka lepší, já nevím, si nazbírat penízky, nebo se podívat do krajiny, nebo se jít vykoukapat do pramenů, ale není to rozhodně hra, kde byste nějak jako museli složitě počítat. Pravidla jsou jednoduchý, je to krásně nakreslený, fakt ta hra má takový jako uklidňující zenový pocit a mě hrozně nadchla. Tak to bylo Tokaido od Blackfyru. Za mě rozhodně fajn hra, taková jiná než ostatní, fakt klidná, nenáročná, příjemná. Hrál jsem ji přes Vánoce několikrát a vždycky jsem si ji užil. Můžete po ní kouknout v různých jako e-shopech nebo prodejnách s deskovkama a budu se těšit zase příště a komiksu zdar.